Ahoj, ahoj! Tady je Jurášek Lana s mým prvním Let's Playovým videem. No a co dneska mám mít v plánu? Tak dneska mám mít v plánu postavit si nějaký dům, dělat nějaký nástroje, ku případu i něco vydolovat. No, dělat si prostě super Minecraft. Bohužel nevím proč, ale můžu dělat jen 10minutový videa, takže to vezmeme z gruntu. Začneme makat hned, bez dlouhých keců. No a pokud tady v tom díle něco bude špatně, nebo něco se vám nebude líbit, tak já bych rád, abyste mě na to upozornili, protože bych nechtěl být za největšího kupce, že to natáčím úplně blbě. To je taky moje první video, co natáčím, takže bych rád, abyste se k tomu vyjádřili. Což doufám asi vy budete, že jo. Ale přece neberte to jen tak kriticky, to moje video. Takže jak říkám, to je moje první, takže... Natěžíme si trošku víc dřeva. Musím dělat improvizovaný přístřešek a postel případů. A když narazíme na nějaký dům, tak bychom ho mohli tady vydat. No a jinak hraju i multiplayer na různých serverech. Jeden z celkem dobrých serverů vám dám do popisu videa, taky z něj určitě budu nějaký ten let's play natáčet. To se nebojte. Ten server, co mám dám do popisu, je můj kamaráda. Takže choďte. Klidně přijďte, jestli chcete, nevnucuju vám to, že musíte přijít. Ale jestli chcete to dobře zahrát, tak na ten server jděte a bavte se tam s nějakýma lidma. A další věci. Jinak rozhodně dočká se brzo i těch multiplayerových videí. Taky nějaký dodatkový módy budu natáčet určitě. Ale říkám, budu to všechno muset fouknout rychle, protože ty videa mi, nevím proč, trvají jenom 10 minut. No, třeba bychom měli dost, co si mohli... Jsme si mohli jít postavit ten dům. Nemusí to být nějaký extra pěkná houzna. Stačí obyčejný dům, třeba 10x10 bloků, 4 patra do výšky a prostě úplně obyčejný barák jsme si mohli udělat. Rozhodně dostanete, pokud v tomhle díle něco nestihnu, odkaz na další video, v kterém to bude dokončení. Kterým bude dokončení prostě tohodle. Ježíš, to je nějaký slepico svět tohleto. Samý slepice, no. Teď mi ještě došlo moje. Slepice jednej, cípni. Tady na to. Tak jo, tak.
ještě zrovna poledne, tak času máme dost, ale to je pěkná plošinka. Tak teď asi budeme stavět. Ne nějak velký, proto buď to zbouráme, nebo to budeme neustále vylepšovat. Vylepšování to mi jde. Tam se překlik. Zrovna nemám sekeru. Nic. Nevadí. Bohužel teď nevím, jak dlouho natáčím, protože jsem se zapomněl zase zapnout stopky. No nevadí, asi takových 5-7 minut nejvejš. Když ten barák mohl stěnu dostavit, když se mi to takhle stopne v půlce stavění toho baráku, přestanu stavět, budu natáčet znova to video, tak vám to tam pověsím na net, s tím odkazem, do to video další najdete. No, to by mohlo stačit. Je teď nepříjemná pravda, já nemám torčky. Mám ani jednu torčku. To budu muset udělat tak, aby se neprovez pavouk. Ale přitom tak. Abych viděl. Tak. Takhle to je celkem nice. A poněvadž nevím, jak dlouho natáčíme, tak tohle asi už ukončíme. Asi je to hodně krátký na vás, jo, to asi jo. Je to takový kratší videjko. Ale prostě to teď už končíme a za chvilku a dám tam odkaz na to další video do mý popisu. Tak jo, tak čau. Ahoj, tady je Jurášek Vladán. A jsem teda zpátky, akorát s malýma změnama tady. Tady mám uhlí navíc, jsem před chvilkou našel. Jenže bohužel mi z toho začali mluvit. Takže jsem to jak ukončil v tom případě. Napotřeboval jsem. No a dneska mám dokončit ten barák. Děláme si stolečky. Tak, vezmeme dřevo. A děláme to. Fucking god. No, poněvadž je celkem docela dobrý světlo. Zatím. Když se vydáme hledat vesnici. Minule jsem to ukončil trošku dřív, ale tohle video na to bude navazovat. Ale nedávám to do komentářů. Tohleto video tam bude prostě přidaný, jo. Protože už vím jak, už je to natáčí i díl. Jo. Takže nebojte se, všechno bude
zobrazený tlumený ten, tak jsem si to nebudu teď používat. Jak většinou hraju nějakýma modama. Ale to je už mimo mísu. No nic, jinak dnešním plánem bude najít ovce. Vám to asi bude připadat nudný. Takže já to přetočím a až nějakou najdu, tak to se stopnu a ukážem si to. Jak jsme se zpátky a našel jsem nějaký ty ovce. Dneska blbne myš. Si zkusím trošku nastavit. To je jedno, že to blbne. Další ovce. Máme 3 vlny. Víc už nepotřebujeme. Takže já se teď vrátím domů. Bohužel nevím, kde jsem vůbec. Ale až se tam vrátím, tak já vás se s tím, vám to vůbec nepřijde. Bude to jenom. Tak poté jsem našel krávu. Je to tady vidět. No a tady jsem našel barák. Už můj. Jsem zpátky. Ukažíme nějakou truhličku. Já si udělám postel a to bude asi všechno za dnešek. Co budeme mít. A příští video, který bude samozřejmě v popisu, tak budeme vylepšovat dům a vyzkoušet si udělat XP farmu, možná teda, nevím to jistě. Tak, čau.